Tarus obchodní služby SRO, váš specializovaný dodavatel pro dřevostavby a střešní konstrukce, vám dnes představuje profesionální aku a elektronářadí Hikoki. Profesionální nářadí Hikoki je uloženo v plastovém hitboxu s označením daného stroje. Otevírání systémového hitboxu je velmi jednoduché. Na štítku máte přehledně označeny veškeré parametry tohoto vrtacího kladiva s bezuhlíkovým motorem. Takto jsou označeny všechny systémové hitboxy, takže je vždy jasné, jaké nářadí je uvnitř. Každý hitbox je přizpůsoben pro dané nářadí. Nářadí je přehledně uložené a každý komponent má své místo. Nabíječka, náhradní baterie nebo rukojeť. Celý komplet je vždy doplněn návodem v českém jazyce, případně zahraničními mutacemi. Pro ty, co potřebují mít po ruce akušroubovák i akuutahovák, to máme vyřešeno takto. Příklepová vrtačka DV13 VSS má velmi výkonný motor 550 W a jednoduchý funkční design. Navíc možnost přepnutí levého a pravého chodu. A je tak lehká, že vrtání zvládne i žena. Akušroubovák DS12 DA je další novinkou v našem strojovém parku. Vyznačuje se krátkým tělem 166 mm. Rychlost klíčidlem pro nástroj do velikosti 10 mm má 20 nastavení upínacího momentu a navíc vám na práci posvítí LED světlem. Bezvadně se nosí na opasku pomocí háku na zavěšení. Jednomu může být někdy smutno, ale nebojte se, máme řešení. Akušroubovák a akuutahovák v jednom balení. Máte zde velmi dobré ovládání, volbu síly, světlo a stav baterie. No paráda! Potřebujete při práci pořádnou oporu? Pro tyto případy zde máte možnost práce s prodlouženou rukojetí. Při vrtání děr je tato mašina 30x rychlejší, vydrží 2x delší operace a na jedno nabití udělá průměrně 70 děr do dřeva. Ovládání je klasické. Nastavení otáček, pravý a levý chod, nebo volba vrtání či příklepu, to je u Hikoki jasná věc. Nejsilnější utahovák na trhu, to je Hikoki. Maximální utahovací moment 1100 Nm pro běžné utažení, ale když se naštve, tak dokáže vyvinout až 1800 Nm při utahování pevnostních matic. Máte tedy možnost volby rázového momentu pro různé druhy aplikací. V nabídce máme také vrtací kladivo DH28 PMY. Předností je rychlá výměna nástroje, elektropneumatický příklep a plynulá regulace otáček. Máte možnost volby vrtání do dřeva, kovu, betonu, kamene a cihel nebo lehké sekání. A kuvrtací kladivo DH36 DPA je opravdu silák pro vaši práci. Multivolt 36V baterie vám umožní rychlejší vrtání děr. Vrtací kladivo je kompaktní jako stroje 18V. Když to vydržíte, tak uděláte až 120 děr na jedno nabití. Při zaseknutí stroje zareaguje reakční zastavení motoru. Kladivo má rychloupínací hlavu SDS+ a antivibrační rukojeť Soft Grip. Zvládne vrtání do betonu až do průměru 28 mm, do oceli 13 mm a do dřeva 32 mm. Vrtací kladivo DH40MC vám padne skvěle do rukou. Máte zde možnost volby vrtání s příklepem a nebo jen příklep.
průměrně o 13% rychlejší vrtání, o 28% účinnější bourání a navíc o 25% nižší vibrace do rukou. Ukážeme vám také vychytávky, které se vám na stavbě budou hodit. V hlavní roli akušroubovák, sada Vera Bit, impaktor a vysokopevnostní konstrukční vrut Sihga. Díváte se na nejkompaktnější sadu bitů, vylepšenou o povrchovou úpravu Diamond. Měkký materiál ve spodní části zajišťuje bezpečné a současně snadné vyjímání bitů. Systém Impaktor je určen pro extrémní požadavky na šroubování. Takže již žádné létající bity okolo uší a podobně. Celý komplet nasadíme na akušroubovák a můžeme pracovat. Vrut nám drží a nepadá, proto můžete pracovat směrem dolů, nad hlavou, do stran a vrut pořád drží. A teď si také zavrtáme. Pomocí kobaltových vrtáků Alpen vlevo a plochých frézovacích vrtáků vpravo. Kobaltové vrtáky odolávají vysokým teplotám do 600 stupňů Celsia. Můžete použít do měkkých nebo tvrdých dřev, dřevotřískových desek, desek z tvrdých vláken nebo pro vrtání otvorů pro hmoždinky. Ploché frézovací vrtáky jsou vyrobeny z chrom vanadové oceli.